tak prostě budete mít zaručeně okamžitě vyšší prostě IQ, budete chytřejší, lepší známky ve škole, jo. Fakt okamžitě, jak to sníte, prostě pocítíte to, jak to ego vaše roste, teda IQ vaše roste. Ta hrdina se jmenuje Bystrokvět moudrý, jiným názvem Intellecta Florence. Roste na jihu Ugandy a je jí hodně málo množství a proto byste si ji měli objednat teď při naší výhodné nabídce na e-shopu. Prostě je to tvrdá nabídka, kterou nikdo jiný nemá. Máme prostě nabídku 2 za cenu jedný, v hodnotě pouhých 1299 korun. A buďte jedinečně výjimeční a chytří, tak jak ani Albert Einstein nebyl. A když použijete náš slevový kódík Uganda 10, tak můžete mít i výhodnou nabídku se slevou 30% dolů.